Nepříliš překvapivě se situace nejdříve začala zhoršovat ve velkých městech jako jsou Nové Dílí nebo Mumbai. Můžete prosím trošku přiblížit, jak tam vlastně lidé žijí, jak hustě obydlená místa to jsou? Jsou to vysoce hustě osídlená místa. Ostatně centrum Bombeje patří, jestli se nepadu vůbec, k nejhustějším místům na planetě. Množství v obou dvou zmíněných městech, množství lidí netvoří, řekněme, místní obyvatele, ale přicházejí do těch velkých měst za prací z venkova. Především muži, protože on ten indický venkov se do určité míry vylidňuje. Není schopen vlastně ta zemědělská půda uživit tak velké množství lidí, takže je poměrně běžné, že muži odcházejí za prací do měst, do továren, ženy zůstávají s dětmi na té rodné hrůdě a starají se vlastně o, to, o, ta, o ta pole, řekněme. A ten muž přijíždí třeba jednou za půl roku, někdy za rok, posílá samozřejmě pravidelně domů peníze. No a ta loňská uzávěra, totální vlastně kompletní lockdown, který premiér modý vyhlásil bez nějakého dlouhého oznamování, tak zasáhla právě tuhletu nechci říct námezní, ale prostě pracovní sílu, sílu zvenkovat tvrdou ranou. Množství nebo velká část, možná skoro většina z těhletě, těhleté migrantské pracovní síly, to znamená Indů od jinut, kteří přicházejí do Bombeje nebo do Dili nebo do Bengaluru, jeho indického za tak eh, oni nemají pracovní smlouvy, placu, nebo nejsou zaměstnanci de facto, jsou tam vlastně na kontrakt. Ten kontrakt může ze dne na den skončit, ten člověk není ničím, řekněme, jištěn nebo zabezpečen eh, a eh, to se přesně stalo oni na jaře, prostě továrny zavřeli a ty lidi, kteří žijou skutečně ze dne na den, protože třeba i pokud si pronajímají nějaký, nějaký pokoj nebo většinou ho s někým sdílejí, tak i ta platba probíhá za to, za to, za to místo vlastně k životu třeba z týdne na týden. A oni najednou neměli nic, takže se všichni sebrali, ty skutečně desítky milionů lidí a sebrali se a vyrazili zpátky domů. Z loňského jara byly takové velmi tragické obrázky toho, jak tahle ta pracovní migrantská síla jde po velkých indických dálkách dálnicích. A to něco obdobného v menším se teď odehrává rovněž v Indii. Protože zatím se Indie netroufla na ten kompletní lockdown. Já se jí nedivím. Strašlivým způsobem by to poznamenalo její ekonomiku. Jsou to obrovské počty lidí, jak říkáte. Dá se to popsat i tak, že podmínky v těchto aglomeracích jsou takové, že se tam i při nejlepší vůli prostě nedá dodržovat ty známé zásady sociálního distancování, nošení roušek, dezinfekce rukou. To je naprosto nemožné. Naprosto nemožné. Kdo v Indii byl a zná právě centra těch velkých měst, tak si to samozřejmě, pokud by se všechno zavřelo, tak je jiná, jiná, situace. Ale pokud má nějakým způsobem probíhat život, tak je to nemyslitelné. Ostatně, když se v lednu situace začala zlepšovat, nebo na chviličku, na ty dva měsíce, Celé, tak se otevřeli, uh, už byly zcela otevřeny podle médií, tedy podle obrázků a uh, filmů, uh, zpravodajství, tak byly jenom otevřeny venkovní, venkovní trhy, kde skutečně je hlava na hlavě. Uh, takže je to opravdu v indickém kontextu ne nemyslitelné. Indie je obrovská země, spíš kontinent než stát. Eh, rozuměl jsem správně, když jste říkal, že jsou velké regionální rozdíly i teď v počtu případů koronaviru? Ano, zdá se, že to tak je. Jak jsou rozdíly ekonomické, sociální, řekněme i etnické v jednotlivých regionech Indie, v jednotlivých svazových státech, tak to tež se týká rovněž, rovněž postupu epidemie. Ono se liší samozřejmě třeba i míra urbanizace v jednotlivých svazových státech, takže třeba velmi rozvinutý svazový stát Tamilnádu, ten úplně nejjižnější, tak dosahuje zhruba 50 urbanizace, to znamená 50% obyvatelstva žije ve městech. Když se podíváme do těch nejchudších svazových států, jako je Bihar nebo Jharkand v severní Indii, tak zjistíme, že tam to může být třeba pouhých 20%. A s tím se pochopitelně liší životní styl, rozvoj ekonomiky a tak dále. Jak velkým problémem tedy jsou sociální rozdíly? Dá se očekávat nebo dá se odhadovat, že podobně jako jinde nejhůř pandemie dopadne na chudé lidi? bez pochyby, to samozřejmě, početná indická střední třída, tak aspoň během té první uzávěry, během té první vlny epidemie, tak sice samozřejmě já můžu soudit podle od svých přátel z Dili, anebo z Agri, s kterými jsem v kontaktu, tak vlastně během té první vlny zůstali na home officech podobně jako u nás, sice byli trošku, řekněme, byl jim zkrácen plat. Jeden můj kamarád mi psal, že se aspoň naučil vařit, ale tohle se absolutně netýká a samozřejmě početné nižší a nejnižších, početných nižších a nejnižších tříd. Takže ty, ty sociální, sociálně ekonomické rozdíly, které v Indii jsou, tak jsou obrovské. To jsou propasti mezi vlastně velkými masy, masami, masami, lidí. Řekl bych, že touhletou epidemii, až se přežene, pokud se přežene, tak se pochopitelně ještě prohloubí. Co můžeme říci o indickém zdravotnictví. Fungují v Indii nějaké hygienické stanice, jak je známe z Evropy, trasování, izolace, karanténa, jak už jsme se to všechno naučili tyto pojmy? Ano, to je jeden z, jedna z příčin, proč se situace vymyká nebo už vymkla e, z rukou. Indie jako kdysi socialistický stát, nebo socialisticky orientovaný, profilovaný stát, e, se socialistickou ekonomikou, hospodářstvím. Tak vlastně e, na papíře řekněme, zajišťuje základní zdravotní péči zdarma pro všechny své obyvatelstvo. Státní nemocnice, kterých by se toto mělo týkat, tak samozřejmě jsou ovšem v tristním stavu a kdo má jenom trochu rozumu a peněz, tak si spoří na to pro případ nouze, aby šel do nějaké privátní, kterých je v Indii obrovské množství rovněž. A ty státní nemocnice často vlastně u toho pacienta, i mimo epidemii, tak se tam musí starat de facto jeho příbuzní. Ten člověk tam někdy leží na zemi nebo na nějaký madraci. Příbuzní musí sehnat doktora, uplatit ho, aby se všel na toho jejich pacienta. A podívat a tak dále. E, takže to je teď věc, která rovněž ten systém vlastně zasáhla. Findy e, takřka nikdo, snad s výjimkou těch vyšších výše postavených nebo vyšší třídy e, nebo i vyšší střední třídy, tak nemá něco ve smyslu praktického lékaře, jako jsme my zvyklí od nás. A teprve v momentě, když člověka něco začne trápit, tak jde buď, pokud nemá peníze, do té nejbližší státní nemocnice. Na venkově to samozřejmě znamená třeba někdy i několika denní cestu k úspěšky, potom nějakým volským potahem a tak dále do nejbližšího velkého města a to je samozřejmě věc, která musela nebo se musí nějak projevit.